Čau lidi, vítáme vás u našeho pořadu Všeho s Mírou. Ahoj lidi, takže co se teď děje? Teď si děje to, že je ráno, že já jsem právě vstával. Takhle normálně vstávám. Přesně tak. A jestli se ptáte, proč je v Županu, tak... Protože můj oblíbený herec je Županič, že jo? Županič, ano. To je on. Já mám strašně rád, sice nevím, jak se jmenuje, ale je to můj oblíbený herec. Teď ani nevím, jak se vypadá, ty. Já taky, ale vím, že tam je prostě to Županič. Ale takže v posledním týdnu se stalo strašně moc věcí. Přesně tak, třeba nestihli jsme uploadovat naše video. No, To je klasika u nás. to se stává, že jo. Takhle já jsem ho nestihl uploadovat, že jo. Ano, Kuba ho nestihl uploadovat a my jsme se po přímém přenosu Slavíků dali do učení Pana kouzelníka Žita. přesně tak, pana kouzelníka Žita. Aha. A během tohoto dílu třetího vám ukážeme 3 kouzla. Já vám je ukážu. Já Tři jsem kouzla. se je naučil, jsou strašně těžký. Já jsem se naučil mluvit jako Žito a Kuba se naučil kouzlit jako Žito. Takže můžeme ukázat první. Můžu ukázat, dobrá. To je dobře. Já ho kouzlo ukážu teda. První vám ukážu kouzlo s lžičkou, jo. Teď si dívejte. Je to strašně složitý, jo. Dívejte se teda. Možná se, a to je jak to dělám, jo, ale je to strašně složité a je to prostě, já vám to pak možná řeknu někdy v manuálu. Přesně tak, takže když vám chybí 2 vžičky, vidličky nebo nože, Tak si zavolejte nás a prostě my vám je rozmnožíme. No, to rozmnožíme, jediný co množit neumíme jsou peníze. To jsme se zatím ještě určitě nenaučili. No, takže jako další věc vám chtěli říct, že Míra je teďka ve světě. Koná dobro. Koná dobře. Koná dobře. Koná všem dobře, Koná všem dobře. který si to zaslouží a hlavně který zaplatí, že jo. Přesně tak. To byl taky jeden z důvodů, proč jsme 3. díl neodvysílali v ten pravý čas, kdy jsme měli. Protože my jsme se mu zkoušeli dovolat, jo. Ale ona se byl v letadle. Nebo někdy v podzemí, kde ho mlátili koženým krabáčem, že jo. A nebo činil dobře. A neměl na náš čas. Prostě protože zadarmo ani Mírovi nehrabe. No, přesně tak. Zadarmo ani Mírovi nehrábne. No. Já bych se možná přisunul k dalšímu kouzlu, protože teď jsme si nějak zasekli. Dobře, tak si dáme další kouzlo. Dobrá. Sledujte moje prsty. Teď udělám přesunovací kouzlo, tam to bylo rozmnožovací. Teď se dívejte. To bylo super kouzlo, to bylo první kouzlo, které nás naučil Žito. Žito, on takhle dokáže rozmnožovat, rozdvojovat, přesunovat svou nohu. Dokáže přesunout pravou na levo a levou napravo a třeba obě dvě do středu, jo. A dělá se to nějak takhle. To jsme se zatím ještě nenaučili. A to ještě pořádně neumím, že? No, to jsme se ještě nenaučili pořádně. A Míra, to bylo téma minulém týdnu. Míra pro vás připravila takový dotazník, my jsme ho odříkali, vyplnili jsme ho, ale bohužel jsme ho nemohli zveřejnit, protože se ho nezveřejnil. Protože já vám řeknu ten pravý důvod. Víte, vám je do toho úplný hovno. Asi tak. Asi tak. Vy jste si mysleli, že se na to vyserem už, jako, ale ne. Prostě my jsme chtěli, ale Žito nás přesvědčil, že... A prostě, že musíme směrovat trošku jinam, že jo? Přesně tak, musíme to trošku přesměrovat. Musíme být trochu kouzelníci. Právě proto
další díly budou přesměrovaný. Přesměrovaný nám My samozřejmě. doufáme, že budeme mít konečně nějaký svůj kout natáčecí Bylo by to fajn. a taky svůj kanál natáčecí, vysílací. Máme mít svůj vysílací anál. Budeme mít svůj vysílací anál, přesně tak. Budeme se o to snažit a budeme o to bojovat. Budeme bojovat za našeho krále Václava. Že to je 44. Přesně tak, že to. Tak. A myslím, že si můžeme dát další kouzlo. Můžu další kouzlo. Můžeš další, ukáž další. Dobrá. Takže tomu kouzlu říkám dlouhý prst, jo. Oh! Takže tohle je třetí kouzlo žita. Jak to udělal? Nikdo nechápe, nikdo Teď nechápe. lidi u kamery super říkají, ty vole. Ta u monitoru si říkají, ty vole, to není možný. Já to chci taky umět, ty. No, tak Nebudou to umět. nebudou to umět, protože to umí jenom žito a my doufám, že se na to žito nepodívá. Ale kdyby se na to podíval, tak do 3 dnů samozřejmě uvidíme to umluvné video. A blumne, ale další už asi nebude. Ano, my se necháme překanálovat, necháme změnit svoji imáge. Budeme vypadat úplně jinak, já se třeba voholím. Já jsem mohl hlavu, bych vypadal jako žito. Voholím si hrudník taky, že jo. No, prostě všeho má být s mírou, jako. A tohle není sranda, tohle je vážná věc. Jako žito, kdyby tohle viděl, on by byl rád, ale on nám taky říkal, že musíme to podat dobře. A slušný, že jo. A slušně, jenže my neumíme podávat dobře a slušně. Dobře umíme podávat, ale slušně rozhodně ne. Přesně tak, protože my nejsme žádný podavači. Tak. Kdyby tady byl Míra, tak to podá prostě perfektně na 100%. Když se i oholí Žijím ty nosu. až na ofinu. No. No, takže otázky teda byly. Na míru. Zase jich bylo mnoho, ale Ohledně byly otázky na míru, na tělo, na ofinu. napsali jsme si nějak. Já mám v hlavě. Dobré. Byly otázky například ohledně Mírovo Peňachyho. Peňachyho, ano, přesně tak. Mírovo Peňachy. Jak má dlouhýho Peňachyho. Ale on není jenom úplně nádherný člověk, A on ale zároveň má gigantický péro. Peňachyho. Má gigantickýho Peňachyho. Já nemůžu mluvit. Prostě byly otázky Mírovo Peňache, Mírovo přání a tak dále, Mírovo baba. Napíšem. Káva. To je káva dělaná přesně na míru žitovi. A mým potřebám. Vidíš, jak jsem to spojil? To je dělaná káva na míru žitovi. Já jsem tak vtipný. Až to je smutný. No, a to by asi bylo vše. No, asi jo. Jestli nemáš ještě nějaký kouzlo. Možná bych ještě jedno měl. Jo, ještě jedno. Tohle je kouzlo, který prostě bude zasahovat a zasahuje i do lidí, kteří jsou vedle vás a kteří jsou prostě tam. Zkusíme, jo. Zkusíme Takže- kouzlo. Držte mi palce, tohle bude těžký, jo. Hele, čuměj. Dobrý, hele, takže teď. Vy jste suchaři. Myslíš vážně tohle? Jako jediný, kdo se na to podíval, je ten vedle tebe, jo. Dobrá. No, tak jako ty. Dobrý, no. Takže my vás prosíme o další otázky. O to, abyste nás sledovali, Přesně přispívali, tak. sdíleli. My se teďka budeme snažit ten pořad udělat trošku jinak. Proto vás
prosíme o různé nápady, o různá kouzla, o všechno, co vás napadne, chtěli byste tady vidět. Samozřejmě to nebude zadarmo. Budete dostávat... Příštím díle udělám kouzlo zmizení a nechám zmizet párek s rohlíkem. Přesně tak. Já se taky nechám zmizet. Bez drobku. Já se nechám zmizet, to je kouzlo, který mě naučil žito. Je to poměrně složitý. A po 10 minutách vysílání už vlastně nejsem schopný zmizet. Já ho udělám. Já ho zvládnu. Takže tak to zkusíme společně, ne? Dobrá. Zkusíme, já se tady postavím. Zkusíme společně zmizet. Takže lidi příští neděli. Příští neděli tak nějak v nějaký rozumný čas, doufám teda. Jo, a nezapomeňte si dneska vyloupnout z adventního kalendáře druhou čokoládu. Cukrovou čokoládu. No. Já už mám vyloupaný všechny. Já jsem v předstihu. Takže zkusíme zmizet. Takže příští neděle od nevidím do nevidím. Přes Sofinu vidím, do přes Sofinu nevidím. Doufáme, že na anále. Na novém análu. Na análu. A díky. Takže všeho S mírou. A vy Čus. Sofinou. Čus.